Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 8.1.2021 a vy posloucháte zprávy ze studia Kladno. V první části se podíváme na informace od Boženy Whitingerové a poté přejdeme na další aktuální informace z politického kolotoče doktora Ivana Davida a uvidíme, jak nám to časově vyjde, když tak dáme ještě malý bonus. První zpráva je připravená. Trump se rozhodoval, zdali neposlat k Bílému domu národní gardu. Informoval o tom Bílý dům. Americký Majdan, v sídle republikánů bylo nalezeno výbušné zařízení. Informuje o tom list The New York Times. To je vzpoura. Biden se obrátil na Trumpa. Biden se přiznal, že je událostmi šokován. Šéf Evropského parlamentu učinil prohlášení k situaci v USA. Scény z Kapitolu vyvolávají velké obavy. Bolívie zaregistrovala ruskou vakcínu proti COVID-19. Registrace proběhla ve zrychleném režimu. Všichni odcházeli živí. V kyjevské klinice potvrdili tajnou vakcinaci proti COVID-19. Bylo prokázáno, že soukromá klinika v Kyjevě prováděla ilegální vakcinaci proti koronaviru. Úroveň extrémní chudoby poprvé za 22 let vzrostla, hlásí OSN. Ekonomická krize uvrhne do bídy dalších 18 až 27 milionů lidí po celém světě, prohlásil generální tajemník OSN Guterres. Trumpův poslední úder prezident učinil před svým odchodem zvláštní tah, uvalil nové sankce proti Iránu, konkrétně proti ocelářskému sektoru. Situace s koronavirem v Polsku. Virus zabil už více než 30 tisíc lidí, svědčí o tom informace polského ministerstva zdravotnictví. Srbské úřady sní o vstupu do Evropské unie, ale naštěstí jim v tom brání oblast okupovaná ozbrojenci. Vučić vyzval zástupce Kosova ke změně myšlení. Syrští žoldáci masově utíkají z tureckých táborů do Evropy. Podmínky v libyjských táborech pro žoldáky se již staly neúnosnými. Čičvarkin zradil Navalného se vším všudy. Liberální podnikatel Jevgenij Čičvarkin poskytl interview nechvalně známému propagandistovi Dmitriji Gordonovi. Prozradil na něj, že v případě, že by se dostal k moci, prodal by Gazprom a Rosněv, protože si myslí, že by to Rusku prospělo. Pfizer mrzačí lidi. 32letá lékařka v Mexiku ochrnula po vakcíně. Ze začátku si mladá lékařka na nic nestěžovala. Byla zveřejněna zpráva o obětech v řadách ukrajinské armády za prosinec 2020. Převážně se jedná o nebojové ztráty, často v důsledku výbuchu vlastních min. Začala další etapa likvidace Ukrajiny. Nyní by měla Ukrajina sama pěstovat marihuanu a prodávat ji celému světu. Během masových protestů ve Washingtonu byli policií zabiti Trumpovi stoupenci. Policisté rozehnali demonstranty a kongres pokračoval v potvrzování Bidenova vítězství. Twitter a Facebook blokují Trumpovy stránky v souvislosti s bezprecedentní situací v zemi. Situace s koronavirem se v Rusku stabilizuje, hlásí Rospotřebnadzor. Tempo nárůstu nemocnosti se zpomaluje.
Polsku ve městě Gliwice 3 Ukrajinci opili a znásilnili 18-letou dívku. Oznámení na policii přišlo o silvestrovské noci. V kongresu byl rozptýlen slzný plyn, jak hlásí CNN, při rozehnání demonstrantů policie použila slzný plyn. Okamžik největší hanby, ex-prezident USA se vyjadřuje k nepokojům ve Washingtonu. Takhle se výsledky voleb zpochybňují v banánových republikách a ne v naší zemi, rozčiluje se George Bush mladší. Biden byl kongresem potvrzen jako zvolený prezident. Kongres USA schválil rozhodnutí navzdory nepokojům ve Washingtonu. Koronavirus v Rusku, 60 000 zemřelých, počty nových případů a vyléčených jsou v uplynulých dnech v rovnováze. Trump reagoval na rozhodnutí kongresu o Bidenově vítězství. Trump slibuje na 20. ledna řádné předání moci navzdory tomu, že nesouhlasí s výsledkem prezidentských voleb. Strašná tragédie vodopádu na Kamčatce. Lidi byli pohřbeni pod obrovskou hroudou ledu. Je hlášena jedna oběť, mezi těžce zraněnými je i jedno dítě. Ukrajina je s vámi. Připomeňme, že George Bush mladší srovnal události ve Washingtonu se záběry z banánových republik, tedy nejspíš i z Ukrajiny. Hackři se dostali k poště pracovníků amerického ministerstva spravedlnosti. Zločinci získali přístup k části elektronické korespondence na základě programového vybavení společnosti Microsoft. Ty záběry mne hrozně rozčílily. Angela Merkelová se vyjádřila k útoku na kongres USA. Hluboce lituji toho, že prezident Trump neuznal svou porážku, prohlásila německá kancléřka. Probíhá tam něco, co překonává hollywoodské thrillery. Sergej Šojgu informoval o přípravě Putinovy návštěvy Sýrie, o pravoslavných Vánocích. Putin byl v Sýrii i v lednu 2020. Rusové byli varováni před novou hrozbou podvodu po telefonu. Je to úplně nový příběh, který tu ještě nebyl. Podvodníci volají z neznámých čísel a donutí svou oběť volat zpět, informuje přední expert z laboratoře Kasperského. Běloruský prezident vyzval obyvatelstvo, aby se zamyslelo nad budoucností své země. Nechceme přece, aby naše děti opět chodily v primitivních lábtích. Velká Británie neočekávaně povolila svým lodím vplouvat do krymských přístavů. Vláda Velké Británie zmírnila takzvané krymské sankce. Irák vydal zatykač na Trumpa. V souladu s iráckou legislativou hrozí za záměrnou vraždu Kásima Sulejmáního, ze které je Trump obviňován, trest smrti. Žirinovský vystoupil s výzvou adresovanou Trumpovi. Doporučuje mu vyhlásit mimořádný stav. Včera bylo moc brzy, zítra bude moc pozdě. Odsoudil také zradu viceprezidenta Mikea Pence. Předseda státní dumy komentoval události v USA. Podle Volodinových slov je už dnes zřejmé, že americký politický systém se nachází ve velmi hluboké krizi. Titulky prakticky všech amerických mainstreamových deníků hlásí, že v uvozovkách Trumpovi pohunci vtrhli do Kapitolu. Na Ukrajině se v regionech objevují místy vzpoury. Ukrajinci vycházejí do ulic blokovat dopravu. Ve čtvrtek 7. ledna ve městě Valky v Charkovské oblasti aktivisté zablokovali provoz na významné silnici Charkov-Kyjev. Kapitolu zastřelili veteránku americké armády Ashley Babbitt, která působila ve čtyřech misích v horkých místech planety. O život ji připravili v její vlasti.
a označili ji dokonce za konspirátorku, tedy v našich médiích českých. Ukrajinský oligarcha Rinat Achmetov z Doněcka platil trestnímu batalionu stovky tisíc dolarů měsíčně za ochranu svých podniků. Prozradil to jeden ze zakladatelů batalionu Oleg Odnoroženko. Výstavba Severního proudu 2 bude obnovena v nejbližší době. Dánská energetická agentura DEA potvrdila, že dostala harmonogram další výstavby. Gorbačov promluvil o ohrožení osudu USA. Bývalý prezident Sovětského svazu poznamenal, že útok na Kapitol byl evidentně vypracován předem a je zjevné, kým, že by to poznal opravdu. Svoboda slova po americku. Trump byl zablokován ve všech sociálních sítích. Na Facebooku a Instagramu prodloužili blokování do konce prezidentského období, to je na 14 dní. V Rusku navrhli prezidentovi USA alternativní platformu. Nancy Pelosi požaduje okamžité odstoupení Donalda Trumpa. Požadavek zazněl v přímém přenosu americké televize. Pelosiová označila Trumpovo počínání za dárek Putinovi. Vážení přátelé, to je ta paní, která dala povel k tomu, aby ochrana Kapitolu střílela, a je to ona, která má na rukou krev veteránky. Biden vystoupil s projevem, v němž se nevybíravě vyjádřil o účastnících protestu ve Washingtonu a útoku na Kapitol. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky od Boženy Weitingerové, která byla z nočních hodin 7.1.2021, a my se posuneme dál. A máme tady další zprávu, je to článek od doktora Ivana Davida, takže politický kolotoč. Článek má název Reexport demokracie, pomlčka USA dostávají zpět druh, uvozovkách demokracie, kterou prosazovali v zámoří. K včerejším událostem ve Washingtonu zveřejnil na webu ruské televize Russia Today srbský publicista a překladatel Nebojsa Malič, trvale žijící v USA, komentář, který srovnává včerejší DC s tím, co se během uplynulých 20 let stalo jinde ve světě, stojí za přečtení. Přikládám vám jeho překlad v plném znění. Dav demonstrantů protestující proti prezidentským volbám, od nichž tvrdili, že byly podvodné, zaútočil na kongres. Když k tomu došlo v Srbsku v roce 2000, USA tomu říkali demokracie. Kdy se to stalo ve Washingtonu? DC ne tolik. Scény z amerického Kapitolu, kdy demonstranti podporující prezidenta Donalda Trumpa narušili společné zasedání kongresu, který se chystal potvrdit volbu demokrata Joe Bidena, vypadaly velmi podobně jako Bělehrad v říjnu 2000. Pohled se později opakoval na Ukrajině dvakrát v letech 2004 a 2014 v Gruzii, Moldavsku, Bělorusku a několika středoasijských bývalých sovětských republikách. USA při každé příležitosti podporovaly v uvozovkách lidovou moc, protože americké nevládní organizace a velvyslanectví podporovaly takzvané v uvozovkách barevné revoluce. Stoupenkyně Trumpa, postřelená během vniknutí do Kapitolu, je nyní v kritickém stavu. Článek byl psán, když ještě žila. V noci bohužel zemřela. Tolik poznámka Ivana Davida. Totéž se stalo v roce 2011 s arabským jarem, které začalo v Tunisku a poté si vypálilo cestu přes severní Afriku do Perského zálivu. Na některých místech to v uvozovkách uspělo a svrhlo desítky let staré vlády. U jiných selhalo a zahájilo války v Libii a Syrii a krev v ulicích. USA je opět povzbudili jako demokracii s výjimkou Bahrajnu, který hostí hlavní námořní základnu US Navy. USA v poslední době odsoudili jako nelegitimní prezidentské volby v Bělorusku.
Bolívii a Venezuele, zatímco Minsk a Caracas dokázali vzdorovat a dostali za to sankce, v uvozovkách demokraté v La Paz byli na chvíli úspěšní, ale loni ztratili hlas. Amerika řídila barevné revoluce po celém světě, nyní se stejné techniky používají i doma. Již v roce 2004 Guardian souhlasně psal o tom, jak USA vytvořili úhlednou operaci inženýrské demokracie prostřednictvím volebních uren a občanské neposlušnosti, která od Bělehradu vyvíjela šablonu pro vítězství jinak než ve volbách. Nyní stejná mainstreamová média, která otrocky následovala linii ministerstva zahraničí USA při odsuzování voleb jinde jako v uvozovkách zmanipulovaných a popisování barevných revolucí jako spontánní demokracie, sbírá plody své práce, když Američané, kteří věří, že jejich volby byly ukradeny, vyjdou do ulic a zaútočí na Kapitol. Ach, ale tyto volby nebyly ukradeny, říká se, byly čisté jako padlý sníh. Nejbezpečnější vůbec, říkají nám to všichni odborníci, kteří nám říkali 4 roky, že předchozí volby byly hacknuty Ruskem. A Joe Biden získal nejvíce hlasů v historii, aniž by opustil svůj suterén. Vlastně už nezáleží na tom, jestli věříte tomuto oficiálnímu vyprávění o volbách v USA. Partizánská krátkozrakost jednoduše nedovolí lidem pochopit rozsah toho, co je zde na bílé dni. Naprostý morální bankrot politického a mediálního establishmentu. Republikáni i demokraté po léta používali barevné revoluce jako politickou zbraň a hlásali demokracii, i když jimi dovezené puče uhasily veškeré její pozůstatky, které se mohly organicky vyvinout. V uplynulém roce tak učinili také doma, využíváním blokování COVID-19 ke zrušení základních ústavních práv, které vyvrcholilo změnou volebních pravidel tak, aby lépe sloužily naší demokracii, definované jako cokoliv, co je dostane k moci. Co si mysleli, že lidé udělají, když budou uzavřeny všechny cesty k vysvětlení jejich stížností, pokorně se podají nebo nalistují stránku ze stejné příručky, kterou politici a média oslavovali 20 let? Nechoďte na mě ani s... Ale Trump, sám domnělý nacistický fašistický diktátor, nařídil Národní gardě a policii, aby vytlačili demonstranty, kteří se postavili na jeho stranu a zachránili zařízení, které to neudělalo. Je to skutečný Hitler, že? No, to nevadí. Očekávejte, že média ho jako takového namalují. Možná by se USA měly dlouho a tvrdě dívat na svůj vlastní dvorek, než budou jiné země nadále sankcionovat, měnit režim nebo bombardovat kvůli jejich domnělému nedostatku v uvozovkách demokracie. Možná si ve skutečnosti odpovíte na otázku, kterou ruský prezident Vladimír Putin položil v OSN v roce 2015 a která se zabývala důsledky a arabského jara. Uvědomujete si nyní, co jste udělali, ale všichni víme, že se to nestane, že? Napsal Malič. Tolik tedy celý článek, který zveřejnil doktor Ivan David. Vážení a milí posluchači, to byla poslední informace z dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát, a protože je pátek, tak vám přejeme příjemně prožitý víkend. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.